a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer. Děkuji uctivě. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji, děkuji. Tak vás vítám po létě zase zpátky v divadle. Těší mě, že jste dneska přišli obzvlášť. A myslím si, že léto bylo velice pěkný. Já sám na léto většinou nikam do ciziny nejezdím, ale léto jsem o to víc jezdil po Česku. Zjistil jsem, že spousta míst vypadá daleko líp, než jsem si myslel. Byl jsem vděčný všem, co mají doma bazény, protože na rybníku jsme byli asi tři. To bylo krásný, všichni jsou v bazénech, my tam jezdili na paddleboardech, výborný to bylo. No, ale samozřejmě myslím na děti, které jdou taky do školy. Já vždycky na to myslím hlavně proto, že se raduju, že já do školy nemusím. Ale po té onlineové přestávce a tak dále, to jistě pro ně taky není snadný. Co mě teda zaujalo v létě, že z doby karantény byla podporovaná ta platba elektronicky kartou a tak dále. Tam v tom mým kraji na Kutnohorsku to nešlo, protože když tam chcete platit, tak ono trvá asi 20 minut, než on se spojí s tím terminálem. Takže většina těch podniků píše, že z technických důvodů ty platby nebere. Takže musíte si jít do banky vybrat peníze, ale banka nám to v době karantény zavřela, tu pobočku, a řekla, že už ji nikdy neodevře. A o bankomatu nám řekli, že se to tam nevyplatí, protože nás tam málo prejte. Čili tam se utrácet nedá. Elektronicky to nejde, peníze si není kde vybrat a pobočku nám zavřeli. Je to zvláštní opatření, trošku jsem ušetřil, ale já bych rád podporoval nákupem naši zem. Tak to nějak zařiďte, drahoušci, jo? Díky.